Tak já teda předávám už slovo Vlastíkovi, který bude mít dnes večer poslední prezentaci. Tak já děkuju, jenom si tady pustím tu prezentaci. Této prezentaci bych vám chtěl představit koalici pro řeky v České republice, ale protože jsem ve svém životě byl členem anebo zakládal taky spoustu jiných koalic, tak bych se pokusil na začátek trošku tyto zkušenosti zobecnit. Proč tedy vůbec koalice zakládáme? Je to většinou v případě, kdy se pokoušíme řešit nějaký výrazný problém, který je předmětem činnosti většího počtu organizací, nebo který má různé aspekty, které řeší různé organizace. Cílem je jednak zvýšit třeba odbornou kapacitu nebo i jinou, koordinovat svůj postup a také posílit jakoby vzájemnou komunikaci. Někdy se stává, že nějaká instituce na vyšší úrovni, státní, může to být nějaká přeshraniční komise, případně samotná Evropská unie, požaduje, aby o určitých problémech mohla jednat s jedním subjektem. V takovém případě vytváříme koalici, která si vevnitř vyřeší třeba společné stanovisko, které pak představitel té koalice prezentuje. A třetí důvod pro založení koalice je tehdy, když chceme dát nějakým způsobem najevo, že určité stanovisko sdílí velký počet subjektů, třeba s vysokým i s velkým počtem svých členů. Já tady sice, řekněme, mluvím především o koalicích nevládních organizací, ale často se vytváří i koalice, které mají jako členy subjekty jiných typů. Pokud můžu dát příklad, když jsme v Arnice měli kampaň nazvanou Šetrné papírování s cílem prosadit používání recyklovaného papíru na úřadech a v různých institucích. Takže jsme za tím účelem měli koalici, ve které byly nejen nevládní organizace, instituce samosprávy, ale třeba také výrobci kopírek a tiskáren. Jestliže tedy zobecním vlastně to, jak koalice vypadají, jak fungují, tak já za sebe rozeznávám dva takové výraznější typy koalicí. A to jsou koalice formální a neformální. Každá z nich má své výhody a nevýhody a svůj konkrétní účel, kterému ten typ nejlépe vyhovuje. Neformální koalice většinou vznikají jak kolem jednoho konkrétního problému. Jakmile ten problém je vyřešen, tak ty koalice obvykle zanikají anebo svým způsobem usnou a obnoví se znovu, jakmile se podobný problém objeví. Ty koalice většinou nemají právní subjektivitu a členství v nich není nijak formalizováno. Formální koalice naopak právě často právní subjektivitu mají formalizované členství a v některých případech i vybírají členské příspěvky. Spíše než jeden konkrétní problém motivuje jejich vznik nějaké dlouhodobé průřezové téma. Taková koalice, aby mohla splnit svůj účel, tak potřebuje i určitou organizační strukturu a zázemí. Z toho plyne potřeba financí. A finance je možné získat jedině, jestliže ta organizace vede vlastní činnost, má vlastní agendu a realizuje vlastní projekt. Protože členské příspěvky k její funkci v zásadě nikdy nestačí. Když se tedy podíváme na ty výhody a nevýhody, tak u neformální koalice je výhodou právě to, že nevyžadují velké finance ani velké lidské zdroje a že snadno vznikají a zanikají. Nevýhodou je to, že prostředky na činnost takové
koalice musí a nějaké nutné zázemí musí poskytnout jejich členské organizace. Většinou tak neformální koalice nemají dostatečné zázemí a kapacitu pro systematickou dlouhodobou činnost. Výhodou formálních koalicí je, že mohou získávat prostředky z grantů i darů a takto vytvářet vlastní kapacity a podmínky právě pro tu dlouhodobou činnost. Častou nevýhodou je to, že právě nutnost řešit vlastní činnost, podávat vlastní projekty, způsobuje to, že ta organizace přestává být vlastně jakovým zastřešením, ztrácí ten charakter koalice a stává se potom jenom jednou z mnoha organizací s vlastní agendou, o které vlastně ostatní organizace ani moc neví. Specifickým případem koalice je Koalice pro řeky, která vznikla v roce 2010. Má zhruba 19 organizací a 30 individuálních osob, jednotlivců. Je to formální koalice s právní subjektivitou, má specifickou roli a vznikla v konkrétní době, kdy se po mnoha letech otevřel prostor pro dialog s vodohospodáři, ministerstvy a dalšími institucemi. Bylo to jednak z důvodu velkých povodní, po kterých se začal proměňovat takový základní přístup ke správě vodních toků. A takovým podružným důvodem byly organizační změny ve správě vodních toků, kdy se sloučily dvě velké instituce, ale zůstal jim rozpočet té větší z nich. A najednou se objevila otázka, najednou se projevila nemožnost udržovat dlouhodobě technické úpravy vodních toků, protože na to prostě nebyly peníze. Tuto skutečnost jsme viděli jako příležitost, jak nabídnout vodohospodářům alternativní ekologické přístupy ke správě vodních toků. Čili Koalice pro řeky přijímá roli odborného garanta a prostředníka v diskuzi. Nevede vlastní kampaně, pokud je třeba proti něčemu protestovat, tak to dělají členské organizace. Samotná koalice vždy zastává postoj nezávislé odborné organizace. Další výhodou této koalice je to, že to není jenom ekologické. Mezi jejími členy jsou experti z různých oblastí, jsou to osvícenější lesníci, vodohospodáři, také třeba projektanti, krajní inženýři, takže nejenom přírodovědci a ekologové. Krátce o tom, jak vypadá situace říční sítě v České republice. Na obrázku vpravo vidíte pro srovnání jednu a tutéž lokalitu z leteckého snímku. Snímek nahoře je z roku 1950 a snímek dole z roku zhruba 2010. Z toho vidíte, jak obrovské proměně v užívání půdy v České republice došlo. V důsledku především odvodňování zemědělské půdy byla naprostá většina vodních toků upravena a i ty toky, které mají přírodě blízký charakter, jsou tak či onak ovlivněny lidskou činností. K důsledkům těchto úprav patří ztráta schopnosti zadržovat vodu a omezení dalších ekosystémových funkcí. Změny v krajině zvyšují nebezpečí povodní i sucha a naprostá většina území České republiky trpí vodní a větrnou erozí. My tedy prosazujeme postupnou změnu krajiny tak, abychom obnovili její ekosystémové funkce. Na obrázku vlastně vlevo vidíme takový nejhorší příklad současného stavu a na obrázku vpravo to, k čemu se snažíme dospět. V průběhu let se tyto cíle dostali do různých strategických dokumentů, jako je politika životního prostředí, strategie adaptace na změnu klimatu a podobně. Máme dokonce i vyčleněné finanční prostředky pro projekty, které jdou tímto směrem, ale přesto jsou revitalizovány jenom jednotky kilometrů říční sítě ročně.
Což zvážíme-li skutečnost, že celková délka říční sítě České republice je přes 100 000 kilometrů, takže bychom cíl obnovy říční krajiny řešili 10 000 let, při nejmenším. Proč to tedy s revitalizacemi jde tak stuha? Hlavním problémem je to, že současná situace je konzervována vlastnickou strukturou a uživatelskými vztahy v krajině. Čili řeky někdo zreguloval, změnilo se vlastnictví a užívání půdy v souladu s touto regulací a vlastnické právo je v současné politické situaci prakticky nedotknutelné. Problémem je to, že existují sice prostředky pro realizaci revitalizačních projektů, nicméně už nejsou peníze na následnou péči ani kompenzace za ztrátu zisku, ke které může v důsledku realizace těch revitalizačních projektů dojít. Negativní roli hrají také zemědělské dotace, a to i ty z Evropské unie. Co se tedy koalice pro řeky s tím snaží dělat? My se snažíme hledat případy, kdy se nějaký revitalizační projekt zrealizovat dá. Často je to na obecních pozemcích a snažíme se ukázat vlastně to, co ta revitalizace přináší a jaké má výhody na konkrétních realizovaných projektech. Hledáme způsoby, jak využít revitalizovanou krajinu takovým způsobem, aby to mělo nějaký finanční efekt. Za chvíli vám ukážu jeden takový příklad. My vyhledáváme projekty na základě leteckých map, kontaktujeme starosty obce, zhromažďujeme existující studie a návrhy a pak se snažíme podle situace podporovat vznik a realizaci projektů tak, jak to odpovídá možnostem dané obce. V jednom z dokumentálních filmů, které vám budeme v rámci této studijní cesty promítat, uvidíte příklad takové revitalizace v jedné malé obci na Moravě. Já ale přejdu k druhému příkladu, který se týká vlastně managementu lužního lesa. Lokalitu vidíte na obrázku, ta nevznikla naší zásluhou, založila ji obec ve spolupráci s dalšími institucemi už na přelomu tisíciletí. Je to taková oáza lužního lesa a vodních prvků v intenzivně zemědělsky obhospodařované krajině. Problém byl v tom, že se o tu lokalitu nikdo nestaral, protože obec měla obavu ze zásahu, protože byla oblast, kde byly zájmy ochrany přírody. Bez managementových zásahů ovšem hrozil zánik celé té lokality, prostě protože ten les byl příliš hustý a začal usychat. My jsme tam tehdy navrhli rozčlenění ploch a různé typy managementu, které by zároveň byly v zájmu ochrany přírody a zároveň umožnili obci tam hospodařit s tím, že takový stěžejný typ lesa, typ managementu, nazýváme střední les. Ten střední les spočívá v podstatě v tom, že necháváte v lese kvalitnější stromy vyrůst ze sazenic a mezi nimi vyřezáváte rychle rostoucí dřeviny typu vrb a olší. Vlastník má tak zaručen pravidelný každoroční přísun topného dříví a zároveň tak vzniká věkově, tvarově pestrý les, který je velmi cenný z hlediska ochrany přírody. Jestliže shrneme vlastně zkušenosti, které máme s prací v terénu a s prosazováním revitalizačních projektů, vidíme z
horizontu zhruba 10 let pomalý pokrok. Roste povědomí institucí i lidí o tom, že tak opatření podobného typu jsou potřeba a že jsou výhodná, a to včetně nejdůležitějšího hráče, čili správců toku. Máme k dispozici použitelné finanční zdroje a skutečně funguje princip slova hýbají příklady táhnou. Takže čím víc přibývá realizovaných projektů, tím snáze se dají lidé přesvědčit k tomu, aby něco podobného zkoušeli také. Problém je v tom, že stát stále hraje spíše pasivní roli, je schopen tedy poskytnout dotace, ale nesnaží se nastavit takové administrativní, finanční a další podmínky k tomu, aby to potenciální investory takovýchto akcí skutečně motivovalo. Tato činnost samozřejmě není to jediné, co Koalice pro řeky dělá. My samozřejmě máme činnost typu pořádání konferencí, seminářů, účastníme se přípravy různých strategických dokumentů v různých mezivládních komisích a podporujeme vlastně dialog mezi akademickou sférou a lidmi z praxe. Nicméně ta činnost v terénu je pro nás jaksi nejzajímavější a přináší nám největší potěšení. Tím bych skončil prezentaci a zase uvidíme, zda budou nějaké dotazy. Tak já děkuji Vlastíkovi za prezentaci. Chtěla bych se zeptat, zdali jste připraven věnovat se tolik let této práci? No, já se věnuju zhruba 10 let a ještě pár roků to pravděpodobně vydržím. Vy jste řekl, že je to velice pomalý proces? Já můžu říci, že vlastně od prvního nápadu do realizace toho jednoho takového revitalizačního projektu je zhruba 5-7 let. Čili my už vidíme první vlastně výsledky v terénu, které vlastně uvidíte taky. A další projekty se průběžně připravují. Že děkuji. Děkuji. Děkuji Vlastíkovi a taky vám všem za účast. Chtěli bychom vám poděkovat za velice zajímavý večer. Hodně jsme viděli toho, co máme taky, že jsme velice blízké a velice podobní a předpokládám, že i dál budeme pokračovat v naší spolupráci. Děkujeme vám velice pěkně. My taky děkujeme. Chce poděkovat zase a říká, že má velice podobnou organizaci u sebe v Moldavsku a právě proto mají prostor pro spolupráci. Dobře, tak jo, tak já taky děkuji všem za účast a budeme se teda těšit na příští pondělí. Doufám, že se zase připojíte. Bude to určitě zajímavé. To téma bude péče o krajinu a zemědělství. A mimo jiné teda budeme mít tady jednoho ekologického zemědělce, který zase bude mít přednášku a bude moc odpovídat i vaše dotazy. A pak si tady promítneme dvě videa přímo z terénu, které vlastně ukazují ty příklady revitalizací řek. Jedno z těch videí se například týká vlastně i právě projektu, které implementovala ta Koalice pro řeky a o kterém dnes Vlastík mluvil. No, já jsem ho jenom zmínil a moc jsem o něm nemluvil. No, to nevím. Tak doufám, že se teda uvidíme i v pondělí a děkuju vám za účast. Takže dobrou noc a já taky děkuju. Je tady hodně mládeže, která ty mládežníci mají stažování na ekologických organizacích. A doufám, že navštíví i další přednášky a doufáme, že budeme spolupracovat. Dobře, děkujeme. Tak vám přeji všem hezký večer.